Operační program přeshraniční spolupráce Česká republika Polská republika 2007-2013 navazuje na iniciativu společenství Interreg 3A realizovanou v česko-polském pohraničí v období 2004 až 2006. Hlavním cílem programu je podpora socioekonomického rozvoje území česko-polského příhraničí, posilováním jeho konkurenceschopnosti a soudržnosti a propagací partnerské spolupráce jeho obyvatel. Na realizaci programu byla alokována z prostředků Evropského fondu regionálního rozvoje částka 219 459 344 eura. Během 4 let bylo předloženo více než 500 žádostí a více než 200 z nich obdrželo dotaci z Evropského fondu regionálního rozvoje. Ve dnech 29. až 30. května 2012 proběhla v Jarnoltůvku v Polské republice výroční akce programu, které se zúčastnili zástupci implementačních institucí programu, mimo jiné Evropské komise, Ministerstva pro místní rozvoj České republiky, Ministerstva pro regionální rozvoj Polské republiky, Společného technického sekretariátu, krajských a maršalkovských úřadů Euroregionu a dále žadatele a příjemci programu a další pozvaní hosté. Cílem akce bylo seznámení veřejnosti a osob zapojených do realizace programu s jeho dosavadními výsledky a zajímavostmi česko-polského příhraničí. Účastníci měli možnost shlednout konkrétní výstupy společných projektů realizovaných v Olomouckém kraji a Opolském vojvodství. Hlavním bodem programu byla návštěva projektu Odkaz Vincenze Priznice v česko-polském přihraničí v Jeseníku, v rámci kterého bylo vybudováno hydroterapeutické centrum, vodní zahrady, skladající se z teras, vodopádu a brouzdališť. Účastníci akce si mohli na vlastní kůži vyzkoušet soustavu vodolečebných stanovišť na stezce vedoucí kolem vodního toku. V Prudniku byly představeny další projekty, konkrétně projekt vytvoření přihraničního materiálního základu pro ochranu textilních kulturních tradic Prudniku a Krnova, v rámci kterého bylo nově vybudováno Centrum textilních tradic a projekt Tradiční česko-polská kuchyně v Euroregionu Pradět, přiblížení vzdělávací nabídky partnerských škol v Prudniku a městě Albrechtici. Dále byla prezentována hasičská technika pořízená z projektu vytvoření základny přihraniční spolupráce záchranných služeb. Z oblasti podpory 1.1 byl pak představen projekt navracení přihraniční funkce cesty Prudnik-Rylovka na základě Schengenské smlouvy. Projekt Odkaz Vincenze Priznice v česko-polském příhraničí to projekt spadající do oblasti podpory podpora rozvoje cestovního ruchu. Vedoucím partnerem byla společnost Vincenze Priznice a projektovým partnerem byla obec Glucholázy. Celková hodnota podpory byla více než 1 milion eur. Partneři projektu se rozhodli čerpat z odkazu Vincenze Priznice a vytvořit produkt cestovního ruchu vycházející z více než 200 let staré tradice využívání vodolečebných vlastností vody v dnešním Olomoucko-Opolském příhraničí. Vincenz Priznic pocházející z Jeseníku je považován za zakladatele hydroterapie. Ve 30. letech 19. století založil léčebný ústav využívající vodolečebné metody, který získal značnou popularitu a navštěvovali jej pacienti a lékaři z celé Evropy. Hlavní aktivity projektu měly investiční charakter a spočívaly v revitalizaci 15 km od sebe vzdálených lazeňských parků a tvorbě společného produktu cestovního ruchu, navazujícího na Priznicu v Odkaz. Na české straně bylo v projektu realizováno hydroterapeutické centrum, vodní zahrady, skladající se z teras, vodopádu a brouzdališť. Koncepce zahrady navazuje na léčebné vlastnosti studené vody, slunce a pohybu na čerstvém vzduchu. Její hlavní součástí je stezka vedoucí podél vodního toku se soustavou vodolečebných stanovišť. Na polské straně byla provedena revitalizace zeleně v parku a rekonstrukce skalky, zpevnění opěrných zdí a obnova bazénu pro vodolečebné procedury.
vznikla odpočívadla spojena s prvky léčebných metod využívaných v hydroterapii. V parku vznikla mimo jiné brouzdaliště v potoce a zařízení pro vlhčení rukou. Výstupy projektu významně zvýšily turistický potenciál této části příhraničí, jelikož vytvořili nábytku určenou pro konkrétní cílovou skupinu zajímající se o lázeňskou turistiku. Výsledkem společných propagačních aktivit partnerů je zvýšení počtu osob, které navštíví příhraničí. Vytvoření přeshraničního materiálního základu pro ochranu textilních kulturních tradic Prudniku a Krnova v rámci oblasti podpory Podpora rozvoje cestovního ruchu. Vedoucím partnerem je obec Prudnik a projektovým partnerem bylo město Krnov. Celková hodnota podpory byla kolem 580 tisíc eur. Města Krnov a Prudnik, vzdálené pouhých 35 km, spojuje silný vliv textilního průmyslu na urbanistický a ekonomický rozvoj. Společná textilní tematika přispěla k vytvoření nového produktu cestovního ruchu a k realizaci projektu vytvoření přeshraničního materiálního základu pro ochranu textilních kulturních tradic Prudniku a Krnova. Spolupráce partnerů při vytvoření nového produktu cestovního ruchu spojeného s textilními tradicemi zahrnovala celou řadu na sebe navazujících aktivit, společné dílny, semináře, přednášky, školení a praktická cvičení spojena se všemi textilními procesy od přípravy tradičních vláken až k finálnímu výrobku. Projekt obsahoval vzájemně propojené investiční a neinvestiční aktivity. Jejich součástí se stalo nově vybudované Centrum textilních tradic v Prudniku, které bylo rekonstruováno a vybaveno v rámci projektu. Vzniklo také Muzeum textilu v Krnově, které díky projektu bylo nově vytvořeno. Investiční aktivity doplnil kalendář neinvestičních aktivit, který je každoročně schvalován programovou radou ustanovenou v rámci projektu. Díky realizace projektu byla oblast pohraničí obohacena o další atraktivní produkty cestovního ruchu, přispívající k uchování a propagaci kulturně historického dědictví regionu. Díky společné a komplementární nabídce nových muzejních objektů rozšířili partneři turistickou nabídku v oblasti česko-polského příhraničí. Česko-polské příhraničí zlepšení bezpečnosti to projekt realizovaný v rámci oblasti podpory prevence rizik. Vedoucím partnerem je Vojvodské velitelství policie ve Vratislavi a její partnerem Krajské ředitelství policie Moravskoslezského kraje a také Vojvodské velitelství policie Opole, Vojvodské velitelství policie v Katovicích. Výše příspěvku z Evropského fondu regionálního rozvoje byla na úrovni 600 000 eur. Cílem projektu Česko-polské přihraničí zlepšení bezpečnosti bylo posílení účinnosti a funkčnosti systému koordinace činnosti policejních orgánů sousedních zemí. Vstup České republiky a Polska do šengenského prostoru a s tím spojené zrušení kontrol na česko-polských hranicích vyžadovalo, aby orgány zodpovědné za bezpečnost přihraničí začaly provádět nový typ činností a zejména, aby posílili vzájemnou spolupráci. Výjimečnost projektu spočívala v tom, že se do spolupráce zapojili policejní jednotky ze všech příhraničních regionů, díky čemuž bylo možné realizovat jednotnou koncepci spolupráce v oblasti bezpečnosti v celé příhraniční oblasti. Takto realizovaný projekt umožnil zlepšit bezpečnost na velkých akcích pořádaných v příhraničních oblastech, například sportovní utkání, koncerty a jiné slavnosti. Také obyvatelé příhraničí mohli vnímat otázku bezpečnosti v širším záběru přeshraničního sousedství. Navracení přeshraniční funkce cesty Prudnik-Rylovka na základě Schengenské smlouvy. Tato investice byla realizována v rámci oblasti podpory posilování dostupnosti. Vedoucím partnerem byl okres Prudnik a projektovým partnerem obec Hlinka. Výše finančního příspěvku činila 2 300 000 eur. Projekt byl umístěn v přihraniční části České a Polské republiky, která se nachází na území Prudnického okresu a sousední české obce Hlinka. Realizovaný projekt navazuje na vypracovanou modelovou analýzu,
překračování hranice mezi Českou a Polskou republikou, která byla zpracována v roce 2000 z dotace z prostředků Evropské unie. Projekt se týkal znovu zprovoznění komunikace a spočíval v přestavbě silnice na úseku Hlinka-Rylovka-Křeškovice-Prudnik, označené číslem 1615. Tato komunikace byla v minulosti, ještě po druhé světové válce, významným hospodářským propojením, zrušeným v důsledku politických rozhodnutí obou států. Dnes umožňuje významné zkrácení cesty z Prudniku do Blubčic. Umožňuje také hospodářské oživení oblasti na obou stranách hranice, které jsou postiženy poměrně vysokou mírou nezaměstnanosti. V rámci investičních aktivit realizovaných v rámci projektu byla zvýšena zatížitelnost silnice a v důsledku výstavby chodníků se v obcích, kudy silnice prochází, zvýšila bezpečnost chodců. Velice významným faktorem, který rozhodl o místě investice, byla možnost využití komunikace pro potřeby malého pohraničního styku mezi oblastmi České a Polské republiky. Po vstupu obou zemí do šengenského prostoru a otevření státních hranic se objevila možnost volného pohybu osob a zboží. Po modernizaci a zprovoznění této komunikace a jejím plném zařazení do silniční infrastruktury bude možné příhraniční oblast plně funkčně využívat. Usnadní to vznik a obnovu vzájemných vazeb, jak sociálních, tak i hospodářských. Vytvoření základny přeshraniční spolupráce záchranných služeb. Projekt realizovaný v rámci oblasti podpory prevence rizik. Vedoucím partnerem byl okres Prudnik a partnery okresní státní hasičský sbor a město Albrechtice. Výše finančního příspěvku byla malém 600 000 eur. Hlavním cílem projektu bylo vytvoření základu integrovaného záchranného systému a zpracování společných zásahových plánů na území Prudnického okresu a města Albrechtice v česko-polském příhraničí. Je to rozhodující faktor o kvalitě a efektivitě spolupráce záchranných složek Prudnického okresu a Krnovska v oblasti odstraňování následků havarií, katastrof a živelných pohrom a snižování rizika znečištění životního prostředí. Vytvoření logistického a opravárenského zázemí a technického zajištění v podobě společné základny a dílen umožnilo kvalitní technickou obsluhu vozidel a speciální techniky pořízené v rámci projektu. Proběhla řada společných cvičení v rámci společných zásahů. Díky realizaci projektu se významně zlepšila schopnost provádění zásahu v případě rizika souvisejícího se živelnými pohromami a nehod v silničním provozu. Projekt tradiční česko-polská kuchyně v euroregionu Praděd, přiblížení vzdělávací nabídky partnerských škol v Prudniku a v městě Albrechtice. Byl podány do oblasti podpory územní spolupráce veřejných institucí. Vedoucí partner okres Prudnik, projektový partner Střední škola zemědělství a služeb v Albrechticích. Hlavním cílem projektu bylo posílení a prohloubení přeshraničních vztahů prostřednictvím spolupráce studentů a pedagogů středních škol z euroregionu Praděd v oblasti rozvoje studijních oborů gastronomie. Aktivity probíhaly formou praktické výuky účastníků projektu, poznávání dějin, tradic a zvyků partnerských zemí, seznamení se s moderními řešeními v hotelierství a také rozvíjení profesních schopností přínosných na otevřeném trhu práce. V rámci projektu měli studenti možnost přizpůsobit schopnosti získané ve výuce očekáváním na otevřeném evropském trhu práce. Zlepšila se kvalita praktického vzdělávání díky připravené společné výukové základně, což bylo významnou etapou vytvaření česko-polské skupiny škol zemědělství a služeb. Jazyková výuka rozšířila jazykové kompetence studentů a učitelů a zlepšila úroveň komunikace mezi všemi účastníky projektu, především v oblasti odborných pojmů. Společně připravené vzdělávací materiály, recepty, menu, malá kuchařka budou využívány v budoucnu při přípravě nových společných programů a získaná praxe v moderních odborných dílnách přispěje k lepšímu uplatnění na společném trhu práce. V
projektu Čarodějnickou cyklotrasou po česko-polském přihraničí využili partneři okres Nysa, město Šumperk a Jeseníky Sdružení cestovního ruchu skutečné události z dějin Nyského knížectví v 17. století, které se týkaly čarodějnických procesů a vytvořili z nich turistickou atrakci. V rámci projektu byla vytyčena a označena čarodějnická cyklotrasa, jež byla následně vybavena 10 informačními tabulemi. Při jízdě po cyklotrase lze shlednout 2 expozice k dějinám čarodějnických procesů. První vznikla v Nyse, druhou stejně atraktivní si mohou turisté prohlédnout v Šumperku v místech historického Gešaderova domu adaptovaných pro tento účel. Všechna místa spojena s dějinami čarodějnických procesů a turistické zajímavosti na čarodějnické cyklotrase jsou popsána v průvodci s mápou Čarodějnickou cyklotrasou po česko-polském přihraničí. Kromě toho byl uspořádán cyklus muzejních přednášek o dějinách čarodějnických procesů v česko-polském přihraničí. Využití čarodějnické tematiky přineslo čarodějnické stezce v tomto projektu certifikát Opolské regionální turistické organizace za rok 2010 za nejlepší produkt cestovního ruchu v kategorii trasa. Projekt je rovněž nominován na cenu v soutěži Krásnější Polsko 7 divů evropských fondů. Cyklotrasa s čarodějnickou tematikou vede nejzajímavějšími místy čarodějnických procesů a začíná v České republice v Mohelnici, dále vede přes Šumperk, Jeseník a končí ve Zlatých horách. Trasa pak pokračuje na polské straně do Glucholas, Nysy, Odmuchova a Pačkova. Všechna zmíněná místa pojí bouřlivé dějiny spojené s čarodějnickými procesy. Výroční událost se setkala s velkým zájmem ze strany veřejnosti a subjektů zodpovědných za implementaci programu. Výstupy prezentovaných projektů a příprava celé této akce byly velmi kladně ohodnoceny její účastníky. Už dnes vás zveme k účasti v další akci propagující výsledky společných přeshraničních projektů realizovaných v dalších regionech polsko-českého pohraničí. Zveme vás společný technický sekretariat operačního programu přeshraniční spolupráce Česká republika, Polská republika.